OK, takže čau a já vás vítám u dalšího herního videa a tentokrát už je to konečně i s webkou na novém PC. Nicméně vítám vás u hry Superhot. A co to Superhot je? Pokud jste ještě neumřeli u CSGO nebo u LOLka, tak jste si mohli všimnout, že před pár dny, zhruba asi 25. února, no budou už to bude 2 týdny, nebo je, vyšla hra Superhot. A o co se jedná? Je to FPS akční střílečka z prvního pohledu. A tato hra už vyšla v roce 2013 v rámci soutěže nebo něčeho takového podobného. Vytvoř akční střílečku 3D za 10 dnů. Pro vývojáře to bylo těžké, ale když nakonec přišli s tímto titulem, co vytvořili, myslím za 10 dnů, myslím, že to bylo 10 dnů, ta doba, kdy to měli vytvořit, tak to bylo něco originálního, superového. Nýbrž se jedná o hru, kde vaším hlavním takovým tím bodem, na co byste se měli zaměřit, je čas. Musíte tu hodně pracovat s časem, protože když se zastavíte, hra se zastaví. Když se začnete pohybovat, hra se pohybuje, takže vy se tím vlastně vyhýbáte kulkám a tedy. Hra je, se dá říct, v menu je bílo-černá a ve hře je bílo-červená. Červení nepřátelé a bílé prostředí. No a my se na to jdeme podívat. Já už jsem ve hře asi strávil aktuálně 10 minut, takže ve hře ještě nejsem vůbec nějaký profík. Někomu to jde úplně automaticky, někomu hůř. No a zde vidíte, máme tu před sebou auto, takže já dám space. A tak. A zde už vidíte nepřátele. Já když teďka takhle stojím, tak vidíte, že ten nepřátel nic nedělá a on se ten čas pohybuje, ale pohybuje se neskutečně pomalu. A tady vidíte, jak ta kulka kolem mě teďka prolítla, ano, a zasáhla mě nejspíš do ramene. Takže takhle se to nejspíš nedělá. Já dám opět jump a teď si musíme právě opět zase vyhnout té kulce. A teď to bylo hodně těsný. A takhle se to opět nedělá, OK. Tady teda vidíte hlavní princip a je to vlastně interakce s časem. Jak vy spolupracujete s časem, tak se to vlastně chová. A vidíte, že když já takhle se přiblížím k němu opatrně, já teda, jako jsou lidi, kteří by to udělali asi určitě mnohem rychleji, ale jelikož v téhle hře nejsem vůbec kovaný, tak ho takhle potom mrsknete. Rychle si vezmete zbraň, ale vy už to máte dalšího nepřátele. Takže vaším úkolem je právě ho trefit, ale jak si když prostě vás někdo v tom aktuálním kole zabije, tak musíte začít opět od začátku. No a já už teďka zkusím trošku rychleji se dostat k tomu mému nepřáteli. A vidíte, že teďka se mi to asi i podaří a já rychle vezmu zbraň. A možná ho i trefím. Nevím, jestli se mi to opravdu podaří. Ale už vidíte, že tu mám další problém. A problém byl ten, že vlastně za mnou byl další hráč, který sice neměl zbraň, ale prostě mě nějakým způsobem dostal. A to právě... Tak, a já jsem rychle vzal zbraň opět. Zbraň vylítla tady do vzduchu. A vidíte, že jsem ho nádherně trefil a už tu mám další, už tu mám dalšího nepřátele, kterého teďka musím trefit. Ono se u téhle hry se mi značí, že prostě nejde tak dobře komentovat video, protože prostě je to tady svižný. Neskutečně svižný, jak vidíte. On mě akorát zběhne do rány a já ho teďka budu moct úplně superově trefit. Což je úplně super. A teď vidíte ten problém. Já nemám zbraň. Nebo aspoň teda nevím, kde bych měl mít zbraň. A teď bude aspekt mého zareagování, protože po mě tady jich teďka vystřelilo hodně naraz a já jsem se musel hlavně trefit, protože a teď vidíte tu kulku, jak nám tady nadhrně úskočila a super hot. To je hlavním takovým, to jediný, co vám tady vlastně, tady nemáte žádný dubbing, tady nikdo nic neříká. Tady si vám jenom občas něco napíše a potom, když vyhráte kolo, tak se vám napíše super hot. To je úplně náramné a to se mi prostě úplně hrozně líbí, jak to mají prostě z dubbingu, super hot. No a vidíte tu další věc. My to vezmeme do ruky sklinku a takhle ho tím majzneme, protože aby jsme mu rozbili držku. No a my si vezmeme do ruky tohle Glocka, nějakou tu devítku. A vidíte, že už nám tu nabíhá další nepřátel a to je právě problém. Toho, že my ho musíme střelit. Ale on si teďka bude chtět ten hajzl vzít tohle, ale my mu to právě tím nedovolíme, protože už tu máme dalšího nepřátele, což je prostě hodně nepříjemný.
A teď ho trefujeme, úplně náramně prostě, úplně na pána ho trefujeme. A my jsem teďka zabil tady toho červeného zmrda. Jo, a teď jsme trefili i dalšího zmrda, což bylo náramný prostě. A vidíte, že už tam ze dveří vybíhá další. A to jsme taky trefili. No a právě teď byla škoda, protože tohle, který nám tu vyběhl zpoza toho baru, ze zadu, tak to byl možná poslední. Ale prostě toho se nám už nepodařilo nějakým způsobem trefit, což je prostě škoda. Ale to se v této hře prostě normálně děje, tady prostě se nehraje na štěstí. A zde už vidíme dalšího nepřátele, kterého budeme muset asi spíš trefit určitě. A teď se obávám, jestli on vystřelil kulku nebo ne. Nicméně na kulku... Aha, do prdele. Teď jsme právě v té situaci, kdy se budeme muset hodně rychle pohybovat, protože... No, a teď co teď je? Teď bude pro mě nejlepší ústupek, když takhle ustoupím dozadu. Tak, to jsme zvládli, dámy a pánové, to jsme zvládli. A my tu máme dalšího nepřátele, kterého musíme sundat. A nestihl naštěstí vystřelit, což je úplně super. A právě tímto způsobem se můžete v této hře lehko prostě, lehko to postrat. V této hře prostě buď to budete dávat úplně na pána, anebo budete umírat. Já si myslím, že já to umím tak středně, jako jde mi to, ale prostě dostanu se do situace, kdy jdou po mě dva a jak vidíte, tak oni můžou tím zpomalením dokážou zabít i toho svého, což je náramně super. A zde jste viděli příklad, že já jsem vůbec nesledoval kulku, která po mně letí, no a prostě jsem to schytal. Tak OK, my si tu vezmeme znovu tu zbraně a jdeme znovu do nich, protože nevíme, odkud se ty zmrdi vyjeví. No a zde vidíte další příklad toho, že mohl být mrtev znova tady ten hajzel. No a zde jsme nám to opět nepodařilo. Tady si budu muset asi prostě více skorigovat to, koho vlastně chci první zabít. Takže já si třeba vyberu toho, že chci zabít. Nebo nevyberu. Tak a teď musíme si vyřešit další lidi. Můžeme zabít toho, který tady po nás běží pěšky. No a teď bude asi nejlepší. Když vyřešíme tady tohle sviňára. A teď ve vzduchu takhle pěkně rychle trefíme dalšího. A teď trefíme dalšího. OK. To se nám nádherně povedlo. No. A teď vidíme, že nám tam vybíhá další, což je úplně nepříjemný. Což není úplně nejlepší, protože ještě nevíme, kdo odkud nám další sviňár přiběhne. A další sviňár nám přibíhá tam odtud, což je úplná bomba. A teď nás právě trefil ten, který tam vyběhl s tou zbraní, což je úplně nehorázně, ale nehorázně nasral. Protože už jsme to skoro mohli mít. A já jsem udělal taková docela blbost. Protože bych měl asi první trefit tady tohle. A zde vidíte souboj jeden na jednoho. Tak a teď koho, že? Dámy a pánové, teď koho? Teď bychom asi měli trefit tady tohle, protože ten nás ohrožuje střelnou zbraní. I když tenhle taky není úplně. Tenhle je docela taky blízko a teď jsme se tak vyhli tady té střele. To už bylo docela fakt ofus. A teď to po něm hodíme. Jo. A teď to si rychle vezmeme do ruky tady tuhle zbraň, aby jsme stihli trefit tady tohle. A teď opět po něm rozbijeme, což je úplně nehorázně, se mě u téhle hry líbí. A... Jo, tohle se mi líbí, no. Tohle se mi líbí, že prostě zde si to musíte vydřít. Tady prostě nic jiného než vydření tady té zabijárny není prostě. A tady vystřelíme, dámy a pánové, tady vystřelíme. Což bude úplně náravný. Já po jednom z nich mrsknu tu zbraň. A druhýho můžu pomaličku zastřelit. OK, to se nám podařilo. Tak, teď si musíme hlídat znova kvůli poběžej. Protože oni jsou trošku retardovanější. Teď nevím, jestli jsem trefil tam toho. Asi jo. Jo, trefil jsem oba dva, což je úplně super. Tak, teď máme tady další možnost, jak toho hajzla zabít, protože my si tu můžeme vzít další zbraň.
což je úplně hrozně super. Tak a vám, tady nám běží další hajzel, který už jsme stihli zabít. A máme tu super hot. Super hot. A zde vidíte takovýhle záznam vlastně ke konci, jak jsme je všechny zabili. No a do třetice si dáme ještě jedno kolo, protože vás neodbiju těmi dvěmi koly, protože ve všech kolech se nám přece jenom úplně tak nejlíp nedaří. A zde asi budeme muset udat pořádně do huby, protože a vzít si rychle tu pálku. A jo, jasně, tady to bude fungovat asi trošičku jinak, dámy a pánové. Tady musíme vzít tuhle hůl. A budeme muset takhle všechny asi pozabíjet. Jo, ne, tady zase máme úplně něco jiného. Tady začínáme bez zbraně. Musíme první zmátit tohle, tomuhle to vzít a udělat jednou ranu. A my máme za sebou toho špatně, my to máme špatně, my ještě to musíme udělat jinak. Zabijeme ho, vezmeme si, zabijeme. A teď vám zbývá, tady tenhle, zabít. Už nám zbýval jenom jeden, už to bylo skoro dobré. Tak OK, takže první zabijeme tohle, toho máme zabít, jo. Potom je nejblíž tenhle. Ale nám... A jo, my jsme do ruky nezali tu baseballku a to byla právě hlavní chyba. To byla hlavní chyba celého tohle, že jsme do ruky nevzali tu baseballku, kterou musíme vzít, protože jak ho nevezmeme, tak nás teďka zabije ten, který stojí ze začátku před náma. A vidíte, že jako takhle můžeme lehce praštit. Tak, a zase se nám to nepovedlo, protože tady ten hajzl se nám opět trefil. Hop. A do prčic, to jsme udělali, my musíme asi začít ještě trošku jinak. OK, takže zbijeme tohle, vezmeme si do ruky tohle. Teď zkusíme uhnout tomuhle a zkusíme se trefit do tohle. To jsme udělali úplně náramně. A rychle si to vezmeme. Just to throw you, babe. No, tak teď si musíme vzít hlavně tu zbraň, protože tady nám to asi jinak fungovat trošku nebude. No, teď musíme pomaličku se začít pohybovat, protože super hot. A zde jsme vlastně viděli takové kolo, kde prostě jste vůbec nepoužívali zbraně a používali jsme pouze baseballky. No, a to by byla jako taková první ukázka téhle hry všechno, protože tahle hra byla opravdu zajímavá. Já si teda ještě zkusím jenom tady tohle kolo. Takže zde vidíte, o čem vlastně tahle hra je. Prostě o zpomalení, o tom, jak využívat celkově ten čas, což je prostě úplně nehorázně dobré. A já si vezmu sklínku, protože nás tu bude čekat určitě někde další nepřátel. Jenom se snažím zjistit, kde je ten hajzel. Jo, už ho vidím. A my si právě vezmeme do ruky naši super zbraň. A zde jste viděli, že to prostě úplně není tak jednoduchý. OK, takže tohle by byl takový první pohled na hru Superhot, hru FPS prvního pohledu, která už měla konce v roce 2013, teďka v roce 2016 už je ve finální verzi. Na Steamu si ji můžete pořídit za 23 €, což je trošku převýšené. Myslím, že kdyby to o 8 € snížili na těch 15 €, bylo by to víc přijatelnější, protože pokud vím, tak v té hře strávíte 3 hodiny asi zhruba na dohrání samotné té kampaně. Což není tolik, ale myslím, že hra je opakovatelná, možná jsou tam ještě nějaké bonusy a tak, jinak jsem hru ještě neskoumal, jak jsem říkal, před tímhle natáčením jsem hrál asi 10 minut, abych aspoň věděl trošičku to hraní, věděl jsem o čem je, protože už jsem samozřejmě koukal na nějaké recenze, koukal jsem se na nějaké videa, ale zřele vám ji můžu doporučit, no a pokud byste chtěli ještě další díl z mého dobrodružného hraní ve hře Super, tak mi napište dolů do komentářů, pokud se vám video líbilo, zanechte like, sdílejte video, pokud ještě nemáte odběr, určitě si mi přijde do odběru, no a já se s vámi budu těšit u dalšího videa, mějte se pěkně a čau. To the world.